Za necelý měsíc odstartuje v Novém Městě na Moravě světový pohár bikerů. Od pátku 19. do neděle 21. května se ve Vysočina aréně představí světová a domácí špička, včetně Jaroslava Kulhavého. Lákavý bude i doprovodný program. První závod šestidílného seriálu slibuje souboje velké trojky Kulhavý, Šurtr, Absalon. A právě česká jednička Nové Město chválí. Podle něj udává směr atmosférou, programem i zázemím. Potom samozřejmě dobře připravuje závod, když víte, že vám přijdou diváci a vytvoří takovou atmosféru. Takže ta práce pro nás je zase o to jednodušší a v kombinaci s dobrou tratí, se skvělým areálem, je to věc, neříkám úplně jednoduchá, ale určitě usnadněná. To, že v Novém Městě na Moravě každoročně se k nám vrací světový pohár v horských kolech, je obrovský úspěch. Já to považuji za obrovské vyznamenání pro ten areál i pro organizátory. Do Nového Města přijede na 800 závodníků z 35 států. Organizátoři znovu přichází s exibičním testovacím závodem Short Track, hromadným závodem na 30 minut, který by v příštích letech měl být součástí světového poháru. To znamená rozšíření závodního programu v elitních kategoriích o další závod. Jinak bude závodní program podobný jako na loňském mistrovství světa. V doprovodném programu se diváci mohou těšit na exibice bajkového virtuóza ze Skotska, Dannyho McCaskilla. Je to úžasná záležitost, to je to porušování fyzikálních zákonů a to je věc, kterou bych určitě doporučil všem divákům, aby navštívili, protože to se jim tak nevidí a opravdu je to světová osobnost a ikona takovéhle aktivity. Město na uspořádání světového poháru přispělo víc než 200 tisíc korun. K tomu je potřeba připočítat i dotaci, kterou dáváme na provoz Vysočina arény jako takové, na ten celoroční provoz. Nové Město se i díky světovému poháru stává respektovanou cykloturistickou destinací. Na singletrackové tratě ročně přijíždí na 10 tisíce zájemců o tento sport. Město areál nadále vylepšuje. V nejbližších dnech je v plánu instalace měřiče pohybu návštěvníků a dobíjecího stojanu na elektrokola. Tato nabíjecí stanice by měla být pro 6 elektrokol, takže i pro tyto zájemce je to další služba navíc. Program, informace o vstupenkách a další zajímavosti jsou k dispozici na stránkách Vysočina arény nebo na webu mtb2017.cz.